Čau, tak je to tady. Druhý závod Czech Urban Hour Series a tentokrát tady v Rakovníku. No a samozřejmě Mr. Ride & Talk, u toho nebudeme chybět. Dneska bude speciální den, jelikož dneska se jede mistrovství České republiky, takže dneska se dozvíme, kdo bude mistr republiky pro rok 2024. A jak to bude probíhat, zase se koukneme na nějaký skoky, na nějakou celou trať, jak to tady tak zhruba vypadá. Vezmeme kola, dáme si course preview, no a samozřejmě pak dáme talk s lidama. Dneska si nebudeme ukazovat úplně kompletně celou trať, protože vezmeme pak kola, dáme si klasický course preview, jako už je u nás běžný, ale ukážeme si určitě nějaký bangry na trati, což je třeba tadyhle ten skok přes cesták, bych řekl. A je to asi největší skok na celé trati, takže není to úplně málo. Takhle vysoko tady budu skákat ty kluci, takhle vysoko. A hned zatím je docela pěkný Simons, takže jak jsem říkal, hned další překážka, takzvaný Simons, kde naskakuje zase jezdec nahoru, se skakuje dolů, no a pak už jezdce čeká sjezd pořádným městem Rakovník, tak se pojďte dál podívat. No a jak už to bývá u městských sjezdů, vždycky na závodníky čeká nějaká mňamóza a to je tadyhle ta rakovnická věž, kde jezdci budou muset projíždět tady tudy, kde jakoby úplně to nebude zadarmo. Jestli poletíš palici nějakých třeba 50 km/h, tak jakože budeš mít třeba jenom takhle, no. Těším se na to. Registrace už jsou spuštěný, takže jestli si berou čísla, za nějakou hodinku začíná trénink, no a my budeme u toho. Vše a něco navíc. My jsme si teď byli vyzvednout média kartičky, za což děkujeme organizátorům, bylo to skvěle připravené. Taky jsme dostali úplně skvělý merch, tyhle ty čapky, takže jestli se ti líbí, jen nabíjej na jejich web a objednávej. Tak nám se to tady začíná pomalu rozjíždět, tady, doufám, že nebude úplně potřeba, jestli se začínají oblíkat do závodního wearu a za chvíli začínají tréninky. OK, tak tady máme Dandika a Adama a dáme si course preview Rakovník 2024. Jo! Alright, tak Rakovník 2024. Táčeme přes tohle, pak jdeme do lesa. Tady je docela zábavná rychlá sekce. A docela v plný kudle se nalítává ven. Tady asfalt. Čeká nás takovej dirtový skok, který je tady letos nově. A pak zase nájezd, asfalt. A tady k někomu k paneláku. Trošku šlapání do kopce, pravá klopená zatáčka a jdeme na ten přes cestáček. Jdeme společně. A tady to tady začíná. A hop. Tak najíždíme tady na double. Čeká nás tady zábava. Trefovačka. Brutál. Tady krásný shark fin. A šlapací sekce. Pozor, pozor, pojedou jezdci, jo. Tady už nám někdo vadí na trati. A šlapeme dál. Tady je taková šikana. Asi smí, ale dá se. Není tak utažená. A poslední dablík. A rubačka do cíle. A jsme tam. Díky. A předjezdce tady máme, takže kluci, jak to jelo, dobrý. Palec hore, to je super. Tak máme po prvním kole. Jak se ti jelo, kámo? Ale jelo se mi hezky, ale jak je horko, tak je to prostě hrozný jako na fyzičku, nebo jak bych to řekl, prostě se nedá šlapat vůbec. Kordě, Ale jako dlouhý dres, dlouhý kaloty. takže já se vařím ve vlastní lázně. Ale jinak jako pocitově tak jsem jel dobře. A na druhý kolo? A
přidal, zkusím to. Za ním nevíš, jaký jsi. Nevím, ale já si myslím, že je takový zlatý střed někde, no. Tak ono nebylo to úplně nejhorší ani nejlepší to jízda, takže nevím. Okay. Ono totiž u mistrovství České republiky je to trošku jinak než u běžných závodů downtownu, protože první kolo je kvalifikační a druhý je to finální, kde se počítá jenom čas z druhé jízdy, takže je třeba pořád máknout. jeden z největších adeptů na vítěze dneska. Tak co jak se ti jelo, kámo? Co první kolo? Hele, jelo se mě nadmíru dobře. A normálně jsem v cíli, na to jak v tréninkách, tyjo, jsem všechny jako dojel a vždycky dole úplně jsem se klepal, tyjo, a vlastně jsem do toho v tréninkách ani jako moc nepušoval, tak jsem jako dojel vlastně první jazdu a vůbec říkal, ty vole, dobrý, mohl jsi ještě jako, takže super, takže jsem rád, protože vím, že do té druhé jako jsem schopný ještě Máš jako tam rezervu. o dost víc jako šlápnout, takže svět. Co časy? Hele, 1.39 myslím. A umíš si jít první? Jo. Jak jsem říkal. Největší adept na vítěze. Jo, uvidíme, no. Ale takže už chybí jenom trošičku, no, takže Jo. my tady budeme to čekovat. Ale a co bike? Řekneš nám něco k bajku? Bike jsem hodně změnil, člověče. Nebo bral jsem prostě nový model od Scottu. A on je úplně jinak jako přepákovaný a tedy schovaný tlumák, hrozně se mi to líbilo jako vzhledově, ale je to už normálně jako endurová babeta a to předchozí kolo bylo jako hodně, dost jako svěžnější. Aha. Jo, takže tohle je, ale zase tím, jak hodně teďka trénuju s Martin a lítáme vlastně schody a nějaký dubly a tak dále, tak jsem začal vlastně vozit úplně full jako nafoukáno, třeba tlumič mám na 3 kg a vidly mám někde 120 PSíček, takže teďka to kolo je jako... Beton. Jo, na to, jak jsem dřív vozil měkký kolo, hodně měkký, jsem vždycky chtěl, aby to v tom lese jako fungovalo. Teď jsem si na tohle strašně zvyk a je to hrozně fajn, takže mě to vyhovuje a nějak tím trošku doháním to, že to kolo je pomalejší, protože ve chvíli, kdy ho nezamknu, protože u toho Scotta furt je ten twin lock a to zamykání jako na řidítkách, takže jsem schopnej si to kolo přizamknout. To je skvělý, jako na tohle, na tyhle takovýhle závody je to úplně... Ale já ve finále v té rychlosti moc vlastně jako to nepoužívám, protože bych nedělal nic jiného při té cestě, než bych jenom přemýšlel tady cvaknout, zase cvaknout, abych si zase nerozbil hubu někde na nějakým skoku, tak je to takový. Pustý. No tak jo, no, tak tyhle držíme palce. Dík. Uvidíme se při druhý jízdě a snad to bude mistrovský drek. Jo. Ale první kolo asi takhle, jo. Přijel jsem tam, říkal, co se mi blade, že jo, klasický přednávodní teďka, viď. Tam je nějaká borka na startu, že jo, a ta tam do toho buší prostě 3, 2, 1, prostě jedem, víš co, tak se tam stoupnu, ne, brýle, hladím, už pojedu. Pojedeme, jo, mě nabudila, normálně jsem si říkal, to bude jak PlayStation, normálně jsem měl ten joystick, jak jedu. Tak jsem se do toho zažral, vole, rubal jsem na ten skok. Najednou bych jak zmizel dopad, ty vole, a bobouk, vole, na tu placku, vole, než jsem si dal hlavou, tam trbanec, vole, tam čerta na mě rval, vole, proč to děláš? Takže jsem to nějak odpálil, no, a zbytek prostě už byl podobný, no, přesně si jak byl taky lehce přepal. Tam jsem to viděl. No, takže stálo to jako, kvalita stála za to, no. Takže druhý kolo, podle mě ještě dáme větší přepaly, to stojí za to. A... Přesně. Má to. Alright, druhý kolo. Takže druhý kolo tam nabombíme. My tě taky někde pohrotíme, tak třeba za ní můžeš jít a dát flipa. Ty vole, tak to je výzva. Ale tam jo, tak to dáme. Nic moc, kluci mě zařízli, tak nic moc. Nechtěj se, kluci tě předjeli, jo. Ty se akorát zlepšujou a... Ty jo, funny. To mě mrzí. Já tě čekal na adepta na dres a... Hele, trať perfektní, vlastně hodně sprintovací, nějaká technika tam, takže za mě spokojenost. Já jsem do toho všechno, sice nejsem úplně zase až tak úplně happy s mým výsledkem, protože to mohlo být lepší, ale se nedá nic dělat a tak to může vejít, ale třeba to přímo. Ty jsi dopad třetí? Já jsem dopad třetí, myslím si, že o nějakou vteřku a něco, jo. To byla pohoda, naproti Michalovi, to je jasný. A co říkáš na organizaci, na trať, co řeknejte z těch světových sérií? Já si myslím, že perfektní, jako v Čechách máme jako super podmínky k tomu a pro mě, jako co tady kluci jako dělají, snaží se to posouvat dál, je jako bomba, je to vlastně vidět i mezi širší veřejností lidí tady, takže za mě paráda. No a přijedeš k nám do Tábora vlastně. Ale jasně, uvidíme se s Táborem. No tak jo, budeme tam držet palce.
Budeme tam na tebe čekat. Tak se těším, Díky. zatím zdár. 8. místo v elitě. To je docela dobrý výsledek, ne? To jo, no. A pojel jsem i juniory, minulý rok bych tam ještě byl v Finskách a letos No, už tak ne. ten rok, to víš, Ten rok. je to znát, jako víc Jsem zkušeností. starý na že jo, starý jako kolena, už to- jezdím a Ale všichni víme, že měl takový neštěstí, že mu bohužel nějaký lump ukradl kolo, takže tohle to máš půjčený. ne, to už je moje, hele, To už je tvoje. tatínek zainvestoval do synáčka a Zdravíme taťku, hodnej taťka. krát děkuju a Je to dobrý, hele, a no. pomohlo to. Zrychlilo mě to jako blázen a honím se teď celiťákama od příčky pořádně. Tak to je úplně nejlepší. To máš na 29. 29 Elko, 170 na 165. Docela velký kolo na downtown. Jo, ale tak když chci si zajezdit v bike parku i v Enduru, tak to musí být. No, jasně. Zase nemáme ještě takové možnosti, abych mohl tady lítat na něčem. Chápu. Za mě dobrý, budu držet palec, aby to už vydrželo, aby ti to nikdo nevzal. A co tábor? Přijedeš do tábora? To je jasný, ne? To je váš domácí závod? No, máš Tak domácí jasný. závod. No, tak Na je. oboru potom. No, správně. A pak brutální aftermaiden. Okay, díky, kámo. Čau. Ale dopadl jsem na 9. místě, zdržel jsem si čas asi zhruba o 11 vteřin z prvního kola. Myslím, že se mi kolo docela povedlo, nebylo to špatný. 11 vteřin je docela jako síla, to je docela, no si spadl v první jízdě? Ne, nespadl, jel jsem na pohodičku, nějaký triček, tady to, víš, kvalda, takže jsem to nehrotil prostě, žádný rocení. Ale no, co tábor, jak to plánuješ? Tohle je totiž vítěz loňského Downtown tábor, kde má teď putovní trofej a chystáš se to jako změnit? Jasně, určitě 100% pojedu, akorát tady v té elitě, to prostě kluci jsou fakt blázni, není to jenom tak, prostě musí se hodně trénovat a bohužel na to nemám tolik času, takže pro mě elita je hodně vysoko ještě. Tak to, Jervíku, jak to hodnotíš? Hele, krása. Teplo bylo, užili jsme si to, nemohlo být líp. Teplo bylo až kam, to je pravda. Teplo bylo úplně kapky všude. Konec závodu, co nějaký fuck up, stal se za celý den. Máme tady jeden pádíček, 2 vlastně, ale nic asi snad velkýho, takže za mě jsme v topu. Ráda, takže my akorát čekáme na vyhlášení. A co příští rok? Můžeme počítat s Rakovníkem? Je to velká otázka, nechte se překvapit. To zní dobře. Tak jo. Díky, kámo. Tak jo, tak už máme zase konec. Dneska to bylo brutální vedro, jestli jezdili úplně neskutečnou pilu. No, dneska vyhrál mistra republiky za elitu. Kdo jiný než Michal Prokop. Takže tímto gratulujeme. My děkujeme, že jste se dívali. Jestli se vám to líbilo, klasika, dejte odběr, dejte like. No a v dalším videu uvidíme Downtown tábor. To bude úplně brutální. Čus.